česneku, trochu soli a 8 lžic jogurtu. Důkladně promícháme. Na rozehřátou pánev dáme rozpálit olej, na který postupně přidáváme naše naložené maso. Maso smažíme z prutka, aby jsme zachovali jeho šťavnatost. A máme hotovo. Nejlepší je domácí gyros podávat s naší připravenou zeleninou a s krásně osmaženými hranolkami. Kdo chce, může použít náš bylinkový dip nebo může klidně použít i pálivou omáčku. Je to jen na vás. Přeji vám dobrou chuť a těším se na shledanou u dalšího videoreceptu. Pokud se vám tento recept líbil, budu rád, když mě odmědíte lajkem, sdílením a odběrem. Hezký den!